Takže zdravím lidi, já jsem Faxík a chtěl bych vám dneska ukázat, jaké auta se dají koupit do milionů dolarů. Asi bychom mohli hned začít a jako první auto je tady to Obey 9F. Je to vlastně rychlé auto, mělo by ujet až 140 km v hodině a stojí 300 000 dolarů. Jako další auto je tady to auto. Teď nevím, jak se jmenuje, pak vám to tam nějak střihnu. A tady to auto stojí 200 000 dolarů. Takže taky výhodný. A určitě počkejte, protože koukneme se ještě na další auta. Malá vsuvka. Našel jsem vám to auto a je to tady to Chameleon. Stojí 100 000 dolarů a je top speed, má fakt velký, jo. Je to dobré auto, takže doporučuji. Takže už jsem vám to tam střihl, doufám teda, že tam je. A další auto je tady to vám sem nebudu ani střihat, protože to je spíš takový drifťák, to má malý top speed, jo. Ale taky dobrý jako třeba na drifty nebo na tuning srazy. A pak tu máme tady tohle je fakt jako raketa. To by měl utáhnout až 200 km v hodině. A fakt jako na race je to úplně skvělý, nebo na mise, takže to taky doporučuji. A my se jdeme kouknout na to, jaký mají top speed. Tak počkejte. Takže jako první jsem vám sem dal tady to Obey 9F a jdem se na něj kouknout. Takže já si třeba dám Mark sem na pizzu a jedem. Schválně jsem si vypnul muziku, aby jsem šel v tom videu aspoň slyšet a fakt jako už teď jedeme 120, jo. Což jako to je dost silný a hodně dobře se ovládá, jak vidíte. A jako na to, že to je za 100 000 nebo za 110 000 tohle auto, tak je to fakt jako super na třeba nějaký projížďky. Nebo taky je to dobré na racy, ale prostě je to výborné auto. Jo, teď nám tady třeba paní řekla I like your car. A fakt dobré auto, takže vidíme se u dalšího auta. Tak jako další auto to máme tady to. Je to teda, myslím, že ten Chameleon a je to elektro, ale taky jako velký top speed a jde to možná i rychleji, jak to auto předtím, ten Obey 9F a jdem se na něj kouknout. Takže zase jsem si dal Mark na pizzu a budeme si tam a zpátky, abyste viděli aspoň nějakou projížďku. A tady to auto by mělo být teda rychlejší, jo? A jdem se na něj kouknout, teda. Určitě jako ze začátku to je teda pomalejší, ale no, neumí řídit. Má to lepší akceleraci, jo? Ze začátku je to takový jako lepší a nakonec je to takový jako už horší, protože ta akcelerace, tak ta v tom hraje velkou roli, jo? Takže jsme u dalšího auta a tohle byl Chameleon. Takže jdem na další. Malá vsuvka. Je tu nový server Vajdy. Vajdy Oáza je server, který vám přinese spoustu nových kamarádů. Jsou tu GTA 6 novinky, welcome stránka, fotky, pak tu máte i třeba novinky, PC, GTA 6 News, jo, hry zdarma a určitě byste měli dorazit na tenhle server, takže určitě budeme rádi, když dorazíte a dorazte určitě za chvilku, protože je to fakt super. Máme tu další auto a je to tohleto červený, říkal jsem vám, že to není spíš na speed, ale je to spíš na drifty, takže jdem se projet. Za to máme na pizzu a jedem. Vlastně jako nemá to dobrou akceleraci, ale drifty to s tím jde, jo. Schválně se kouknem, kolik to jede nejvíc.
ale podle mě to neujede ani 100. Ale necháme se překvapit. Jo, teď jdem třeba už 80. Ale víc to podle mě neutáhne. Jo, no, víc se už neutáhne. A ještě tady můžeme zkusit nějaký drifty, to můžeme takhle zkusit opět, jakoby. Ale driftí to jako docela dobře. Jo, protože driftovací auta většinou jako nejezdí moc dobře. Což to dává jako smysl, když se driftuje. A je to prostě těžký, no. Vlastně tady jsme tady jeli do protisměru, ale nejsem dobrý drifter, já spíš to hraju na peníze a na auta to GTAčko. A taky to hraju na to, abych vám dělal tvorbu. To mě taky teď napadlo, no. Ale fakt jako na ty drifty je to fakt úplně nejlepší, no. Jo, teď jsem to napřela nabůral, ale tady tomu autu bychom dali tak 6-10 třeba a my jedeme zpátky pro další auto. Tady to auto už je takový na top speed i na drifty, sice se špatně pak ovládá, že je to tak fakt rychle, ale schválně jdem si kouknout, jak rychle to pojede. Takže jedem. Tady už jako, to už jde teď poznat, že to pojede fakt rychle. Protože, pokud vidíte, tak jako my už jsme teď na 100, když tady jsme s tím červeným autem byli na teprve na 60 nebo na 80. Jo. 120 skoro. No, to nejdá nic jít už jako pomalu. Ale jako na rejsy, jo, to je takový velký výborný, jo. A drifty to vládá taky dobře. Jo, když tady začnu takhle zatáčet, tak se to moc nedrží. Jak vidíte, když takhle jsem zatočil, tak to nedrželo. Ale tomuhle autu dávám třeba 7. Jako na rejsy je to fakt výborný a my jedeme zpátky do garáže. Tak a fakt se s váma loučí a budu rád, když dáte aspoň 100 odběratelů do další série a mohli bychom dát nějaký stunty. Takže určitě doražte na příští livestream anebo video. Děkuju a čau.